dobrý den. Dneska si ukážeme návod na třetí háčkované vajíčko. Tady jsem si připravila hotový výsledek. Takhle bude vypadat. Mám ještě třeba jedno. Byly samozřejmě asi různobarevný. Připravíme si přízi, sněhurku, háček. Pro ty, kdo mají radši návody, jak jsem tady připravila i návod. A můžeme začít. Tak začneme kroužek z 10 řetízkových ok. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Spojíme do kroužku pevným očkem. Tak, máme kroužek. A teď přejdeme do další řady, tím, že uděláme dvě řetízková oka a pak do toho kroužku budeme háčkovat 20 dlouhých sloupků. Takže uděláme dvě řetízková oka pro přechod do další řady. Takže jeden, dva. A teď uděláme 20 dlouhých sloupků do kroužku. Jeden, dva, tři, čtyři, tak uděláme takhle celý kolečko, uděláme jich tam 20. Tak si řekneme dál. Tak máme jich zatím takhle 19. Uděláme poslední 20. do kroužku. 20. A spojíme pevným očkem. Jak jsme začínali tu řadu, jak tam jsou ty dvě řetízkový oka, tak do toho druhého řetízkového očka. Děláme pevný oko a spojíme kroužek pevným okem. Tak, kroužek máme hotovej. Koukneme se, jak budeme dál. Tak, teď přejdeme do další řady, že uděláme 5 řetízkových ok. A vždycky do poloviny toho 4x nahozeného dlouhého sloupku, pak i do těch dalších, uděláme ještě 3 dlouhé sloupky předvedu. Takže začneme, přejdeme do další řady, uděláme 5 řetízkových ok. To znamená 1, 2, 3, 4, 5. Tak ty poslední dvě řetízkový oka jsou jako dlouhý sloupek, takže nahodím si na dlouhý sloupek a teďka to píchnu do třetího řetízkového očka od začátku. Tak, udělám dlouhý sloupek. Takže jedna, dva. Mám jeden dlouhý sloupek a ještě udělám do toho samého druhý dlouhý sloupek. Do té samé dírky. Tak, teď udělám 4x nahozený dlouhý sloupek, to znamená, že nahodím poprvně, po druhý, po třetí, po čtvrtý a píchnu do toho dlouhého sloupku dalšího z toho kroužku.
protáhnu. Postupně budu protahovačema těma čtyřma nahozeníma. Prvně, po druhý, po třetí, po čtvrtý a dokončím čtyřikrát nahozený dlouhý sloupek. Tak a teď zase do toho čtyřikrát dlouhého nahozeného dlouhého sloupku budu dělat dlouhý sloupky. A budu to píchat, tadyhle jak mám ty obloučky, tak do toho druhého obloučku. To znamená sem upíchat tak prostředek toho čtyřikrát dlouhého nahozeného sloupku. Tak jeden dlouhý sloupek a udělám ještě druhý. Tak. A takhle budeme pokračovat celý kolečko. Vždycky do každého z toho dlouhého sloupku z toho kroužku udělám čtyřikrát nahozený dlouhý sloupek a do toho čtyřikrát nahozeného dlouhého sloupku udělám do prostředka vždycky ještě takovou větvičku z dvou dlouhých sloupků. Takhle uděláme celý kolečko, až se sejdeme zase na konci. Takže bude se to opakovat 20krát, tahle ta větvička. Tak máme 20 větviček hotovejch. Teďka spojíme pevným očkem tady do toho 1, 2, 3, 4, 5, do toho pátého očka řetízkovýho z toho začátku. Spojíme pevným očkem. Tak, máme spojený kolečko. A teďka přejdeme dál do další řady. Zase budeme přecházet, že uděláme 1, 2, 3 řetízkový očka. A pak do těch dlouhých sloupků, do té větvičky, budeme zháčkovávat dlouhý sloupky. Vždycky uděláme takhle ten vějířek z těch zháčkovaných dlouhých sloupků a potom oblouček z 5 řetízkových ok. Vždycky budeme dělat obloučky, pak do té větvičky předešlý budeme dělat dlouhý sloupky zháčkovaný a zase takhle ten oblouček. Takhle budeme postupovat celou řadu. Ukážu. Takže přejdeme. Takže uděláme 1 řetízkový oka, jako za dlouhý sloupek. Teď uděláme do prvního dlouhého sloupku dlouhý sloupek. Tak jednou protáhneme dost, nahodíme na další dlouhý sloupek, píchneme, protáhneme očkama, dost. Tak a teďka naberu, protáhnu všema třema očkama. Tak mám zháčkováno. Teď udělám oblouček z 5 řetízkových ok, to znamená 1, 2, 3, 4, 5. Nahodím na dlouhý sloupek, píchnu do očka. Zase jednou protáhnu a nechám a dost. Zase nahodím. Protáhnu. Jednou a dost. Nedokončuju dlouhý sloupky. A po třetí. A dost. Tak mám zase 1, 2, 3, 4 smyčky na háčku. A všema nahodím a všema čtyřma protáhnu. A mám další zháčkovaný sloupky. A zase udělám oblouček z 5 řetízkových ok. 1, 2, 3, 4, 5. A to samý zase udělám tadyhle do toho. Do každého dlouhého sloupku budu píchat a udělám 3 dlouhý zháčkovaný sloupky a vždycky mezi tím ten oblouček z 5 řetízkových ok. Takhle pojedeme celý kolečko zase dokola a na konci si zase řekneme, jak dál. Tak kolečko máme skoro hotový. Ještě uděláme poslední oblouček
z 5 řetízkových ok. Tadyhle spojíme do toho trojúhelníčku pevným očkem. Tak, máme hotovo kolečko. Další řadu. A teď do té poslední řady přejdeme dvěma pevnýma očkama do té prostředku toho obloučku. Tak uděláme jedno řetízkový oko pro přechod do další řady. Do toho samého obloučku uděláme pod oblouček krátký sloupek a pak vždycky budeme dělat oblouček z 5 řetízkových ok a zase do dalšího předchozího obloučku krátký sloupek a takhle pojedeme celou řadu. Já už jsem si tady připravila jednu polovinu, tu už mám hotovou, takhle to bude vypadat a pak už budeme spojovat rovnou obě ty poloviny do toho oblečku na vajíčko a vajíčko do toho dáme. Já se jenom ukážu ten začátek, jak se bude dělat ta řada, takže přejdu těma pevnýma očkama, to znamená píchnu pod oblouček, naberu, dělám pevný očko, zase píchnu pod oblouček, naberu a udělám pevný očko. Tak, tak zhruba v půlce, teď udělám jedno řetízkový očko, a pod ten samý oblouček ještě krátký sloupek. Tak a teď budeme dělat, normálně bych dělala 5 řetízkových ok a zase krátký sloupek, 5 řetízkových ok, krátký sloupek, to je ta první polovina, kterou už mám hotovou. A teďka vlastně já už budu dělat tu druhou polovinu a ta se dělá trošičku jinak. To znamená, že místo 5 řetízkových ok, kdybych normálně dělala ten oblouček, jako ta první půlka, tak já budu dělat jenom 2 řetízkový oka a ten třetí, to třetí řetízkový oko nahradím pevným očkem do té půlky předešlý. To znamená, že takhle si spojím ty dvě poloviny pevným očkem v tom obloučku. Tak a zase udělám 2 řetízková oka, to znamená, že mám jakoby oblouček z 5 řetízkových ok de facto. Udělám 2, jedno pevný oko, spojím tím ty dvě půlky a zase 2 řetízkový oka a pak krátký sloupek do obloučku. Tak zase 2 řetízkový oka udělám. Si najdu tadyhle ten oblouček, udělám pevný očko. Dvě řetízkový oka. Zase do této mý půlky udělám do obloučku krátký sloupek. No a takhle pojedeme tak do těch 3/4 a pak tam dáme to vajíčko. Spojíme obě poloviny dohromady. Tak jsme tak ve 3/4. Teď vložíme vajíčko. Budeme spojovat. Takže pokračujeme furt stejně celou dobu.
Táhneme ještě jednou. Stříhnem. Protáhneme úplně, uděláme uzlíček. Pak tu nitku zapošijeme takhle pod to, schováme to. To protáhnu pak tím háčkem pod to, aby se to schovalo a nebylo to vidět. Tak a máme vajíčko hotový. Takhle si můžeme udělat zase různé barvy. Takhle všelijaký. Červený, zlatý, žlutý, oranžový, růžový, jaký chce, modrý, jaký mu kdo se líbí. Tak hodně štěstí při tvoření a zase příště.